Hele, vole, založíme kapelu. Já říkám, no super. Umíš na něco hrát? Ne. No já taky ne. To nevadí, založíme kapelu. Unikátní pohled do srdce populární kapely. Nikdy to nebylo o slávě, že bychom chtěli být slavní. Vždycky jsme chtěli jenom pobavit lidi, zažít nějaký dobrý mejdán, zbalit holky u toho, vypít nějaký pivo. Tak snad se vám to povedlo, ty kluku malátna. Každý ví kulový. Originál a dokumenta v pátek večer.